Dobrý den, jmenuji se Tomáš Hřešek a vítám vás na dnešní prezentaci pro naše affiliate partnery, jak pro ty současné, tak i pro ty budoucí. Sám jsem se zúčastnil několika affiliate programů a získal jsem v něm řadu zkušeností a proto bych se chtěl s vámi o tyto zkušenosti a případně i chyby podělit a ukázat vám cesty, pokud se zapojíte do našeho programu a budete chtít podpořit naše aktivity, tak vám ukážu několik možností, jakým způsobem můžete efektivně podporovat naše produkty a jak můžete vydělávat velmi zajímavé peníze. Pojďme se na to podívat na všechno prakticky. Pokud chcete být našimi affiliate partnery a chcete nabízet naše produkty, je nutné se zaregistrovat do našeho affiliate systému. Tento systém najdete na adrese affiliate.eduvej.cz a je třeba jít do menu registrace, kde zadáte váš e-mail, heslo a další kontaktní údaje. My pracujeme v prostředí Affilbox, který mám zkušenost jak ze svých některých už kampaní, ale taky jako obchodní partner nebo affiliate partner jiných projektů. Takže zadáme e-mail, heslo, pokud vás někdo doporučil, zadejte tady jeho číslo, affiliate, a pojďme vyplnit v podstatě osobní údaje. Takže já to budu psát na sebe. Údaje vyplňte opravdu pečlivě, protože to potom zjednodušuje další komunikaci a taky na základě těchto údajů budete dostávat výplatu nebo odměnu za vaši provizi a za vaši aktivitu při podpoře našich projektů. Prostudujte si obchodní podmínky, pak je tady zatrhněte a dejte potvrdit. Tak, nový účastník affiliate programu měl být zaregistrován, kde vlastně se objeví nástěnka a vidíte, kolik máte aktivit, kolik bylo prokliků, kolik bylo konverzí, kolik máte vyděláno. Pokud chcete se zapojit do kampaně, kliknete na bannery. Já, protože tady mám několik těchto kampaní, tak si musím odkliknout firmu. A tentokrát se zaměříme na kurz Lean v kostce, což je online kurz, takže zase rozkliknu tady toto menu. Tady mám popis celého systému, o tom, co vlastně tento systém může firmám přinést, struktura kurzu, že jsou 3 kurzy zdarma, dalších 7 kurzů je potom už placených, je tady řada bonusů, jak pro individuální klientelu, jenom pro vaši informaci, bonusy jsou za víc než 20 000 korun, cena kurzu je stanovena 14 900, ale akční nabídka je 9 900 a z toho vy vlastně dostanete 40%, a případně pokud máte kontakty na firmy, můžete jim nabízet multibalíčky. Ten multibalíček stojí 89 000 korun a opět z toho dostanete 40% s tím, že firma dostane skoro v hodnotě 100 000 korun bonusy. Takže pojďme to posunout a pojďme se podívat, jak můžete propagovat. První z možností propagace je, že na svůj web umístíte banner, který je identifikován vlastně tím affil číslem, a když tento banner vložíte na webové stránky a kdokoliv na ten banner klikne, tak se vlastně objeví v tom našem affil boxu a my budeme vědět, že jste udělali něco pro naši podporu. A v momentě, kdy potom člověk zakoupí produkt, tak my vám v podstatě připíšeme provizi a jednou měsíčně provedeme vyúčtování a pak vám peníze pošleme. Vybereme si banner, který chceme prezentovat na našich webových stránkách, takže si označíme tento text, dáme skopírovat a přeskočíme na webové stránky, na kterých chceme inzerovat. Toto jsou shodou okolností stránky naší dcery, kde se v podstatě můžete taky zapojit jako affiliate partner. Napsala v 15 letech knihu, kterou nabízí na tomto webu a má vytvořený svůj affiliate program. Takže vidíte, že na tomto webu tady nahoře není žádná reklama. A já se teď přepnu do WordPressu, do editačního prostředí.
do pluginu vložím skopírovaný odkaz na banner, dám uložit, když se vrátím zpátky tak a dám nahrát znovu stránku, tak se mi tady objevil tento banner. Takže je to velmi jednoduchý způsob. Bannerová reklama, výhoda je, že v podstatě vám pracuje 24 hodin denně a nemusíte se o nic starat. Nicméně, řekněme si to otevřeně, ta úspěšnost není zase nějak extrémně veliká. Můžeme si vyzkoušet, co se stane, když kliknu na tuto stránku nebo na tuto reklamu, tak bych měl být přesměrován na náš kurz Lean v kostce. Spustí se video, já ho vypnu, klient potom zadá svůj e-mail a jméno a vstoupí do kurzu a vznikne vám vlastně nová konverze. Klient bude dostávat každý týden jedno video zdarma, včetně pracovního sešitu, a po 4 týdnech dostane vlastně výzvu, která ho bude motivovat k tomu, aby vstoupil do placeného kurzu. A v podstatě, když vstoupí do toho placeného kurzu, tak vám se objeví konverze a dostanete provizi. Výhodou toho je, že my jsme nastavili takzvané cookies na 180 dnů, takže kdykoliv ten člověk si objedná kurz od prvního kliknutí až po dobu 180 dnů, čili v podstatě půl roku, vám se přičte provize. Takže nemusí to být o tom, že zákazník koupí hned, když vstoupí na náš web, ale může si to rozmyslet, může si to vyzkoušet a vy ho můžete motivovat, případně i my ty klienty, potenciální klienty, budeme motivovat dalšími e-maily, další podporou a klient v podstatě má půl roku na to, aby si koupil a aby vy jste získali provizi za to, že jste nám toho klienta přivedli. Já se podívám na aktivitu, která se udála v Afilboxu, když se podívám na nástěnku a dám zase obnovit stránku, tak se mi tady objevila kliknutí, že tento měsíc někdo klikl a je to přesně to naše kliknutí na tu reklamu. Takže vidíte, že všechno je v podstatě evidováno a ta evidence je velmi přesná na základě nastavení cookies. Takže pojďme se podívat na další možnost, jak můžeme propagovat web. Další z možností je to, že v podstatě vytvoříme článek, do kterého vložíme affiliate odkazy. Čili když se podívám tady mám ten affiliate odkaz, podíváme se na blog, já zase využiju jeden z našich blogů, je to blog, na kterém prodáváme náš produkt, náš e-book, jak se zbavit stresu. Velmi zajímavý e-book o tom, jak v podstatě můžete přivést do svého života rovnováhu, je tam 7 cvičení, které vám pomohou odstranit řadu problémů a zejména vás nasměřujou na takový ten plnohodnotný pohodový život, přinesou vám úspěch v životě, větší pohodu, větší harmonii. Ale to je o jiné nabídce. Takže vidíme, že na bloku máme jeden článek a já mám tady ve Wordu připravený článek o línu v kostce, takže tady je tento článek, ten si skopíruju. Kopíruju a přenesu na blog. Takže já zase tady mám připravené editační prostředí našeho blogu. Najedu si doménu příspěvku, dám vytvořit příspěvek. Příspěvek si nazveme Lean pro jednoduchost v kostce. Do prostoru vložíme tady náš text a co je velmi důležité, do toho textu je třeba vložit affiliate kód, takže se vrátíme zpátky do Afilboxu, tady si skopíráme ten affiliate kód, jdeme zpátky do příspěvku a tady máme odkaz na ten systém kurzu Lean v kostce, označíme si ho, klikneme si na ikonku pro vkládání odkazu a dáme vytvořit odkaz. Takže kdokoliv zase, kdo klikne
na tento odkaz, tak se dostane na náš web Lean v kostce a ta konverze bude započítána, takže dáme publikovat. A zase zpětně, když se podíváme na náš blog, tak se tam objeví článek. Lean v kostce, dáme zobrazit celý článek a vidíme, že tady máme odkaz, takže když zase na něho klikneme, tak se nám objeví naše stránka a máme tady... Dobrý den, jmenuji se... V podstatě ten prodejní web nebo landing page prodejního webu ke kurzu Lean v kostce. Takže viděli jsme další metodu, další možnost, jakým způsobem můžete propagovat v podstatě jako affiliate partneři naše produkty. S články mám velmi dobrou zkušenost. Výhodou je, že články zůstávají na webu a v podstatě poutají zase dlouhodobě pozornost. Pokud máte nějaké partnerské weby, můžete vkládat tyto články i na partnerské weby. Dalším způsobem, jak můžete velmi efektivně propagovat jako affiliate partneři jakýkoliv produkt, je vytvořit e-mail, v kterém vyzvete toho vašeho partnera, s kterým máte vztah k akci. Já jsem si tady připravil vzor e-mailu, takže ho zase skopíruju a půjdu do mého mailového klienta. Já používám mail na Macu, takže v podstatě mám tady připravený text, který vložím do těla mailu. Nahoře mám připravený předmět, takže v podstatě skopíruju do pole předmět. E-mail, nadpis vymažu. A samozřejmě můžete to naformátovat, ten text. A důležité je opět vložit affiliate odkaz, takže si vyberu odkaz Lean v kostce. Dáme úpravy, vložit, přidat odkaz. A musíme se překliknout vlastně do Affilboxu, čili z Affilboxu si opět vyberu ten affiliate odkaz. Jdu do mailu, vložím, potvrdím a vlastně Lean v kostce se mi změnil na odkaz a e-mail dám odeslat. Já tady vyberu zase nějakou z mojich adres. A dám v podstatě odeslat. Je to jednoduchá forma, samozřejmě existují efektivnější formy, jak odesílat e-maily. Na to třeba slouží výborný nástroj Smart Emailing, ale o tom tomu se budeme věnovat někdy příště. Takže vidíte, mail mi přišel. Můžeme si ho prohlídnout. A je tady ten affiliate link, takže zase opět kliknu a jsem přenesený na s Afil kódem jsem přenesený do prostředí našeho kurzu Štíhlá výroba bez balastu. Takže toto jsou základní metody, jak můžete velmi efektivně propagovat jako affiliate partneři naše kurzy. Pokud jste zaregistrovaní v sítích, jako je Facebook, LinkedIn, Twitter, tak samozřejmě můžete i tyto odkazy, ty affiliate linky vkládat do svých příspěvků. Stačí k tomu napsat jednoduchý text nebo přidat nějaký obrázek a i tímto způsobem můžete v podstatě velmi efektivně propagovat váš biznis nebo náš společný biznis. Já zase mohu říct, že mě nejlépe fungují e-maily a články na mých webech, případně na nějakých partnerských webech. Z toho jsou vždycky nejlepší konverze. Těch kliknutí je samozřejmě třeba méně než přes banerovou reklamu, ale konverze je mnohem lepší a je to mnohem efektivnější.
Takže pokud se chcete pustit do aktivit jako affiliate partneři, máte tady jednoduchý návod a můžete začít hned. Začněte registraci na našem webu affiliate.eduvej.cz. Vyberte si formy, které vám nejlépe vyhovují z těch, které jsem popsal, a můžete začít v podstatě vydělávat i hned peníze. Pojďme si ukázat, co se stane, když se kontakt zaregistruje. Takže on nám zadá e-mail, jméno a dá odeslat. Takže je přesměrován na stránku první lekce, kde je video a je tady pracovní sešit, který si může stáhnout a s kterým může pracovat. Mezitím v podstatě byl odeslán e-mail o tom, že se mě někdo zaregistroval a dotyčnému by měl přijít rovněž e-mail s informacemi o prvním kurzu. Takže vidíte, dostanu takovouto zprávu, nový kontakt právě vyplnil webový formulář, link v kostce a má tuto e-mailovou adresu. Což je výborné, že máte přehled, co se v podstatě děje. A danému kontaktu přišel tento e-mail, kde je v podstatě popsáno, že do kurzu může vstoupit zdarma na tomto odkazu a že prezentaci najde na této webové adrese. Takže a každý další týden v podstatě dostane podobný e-mail, kde bude shrnuta předchozí lekce, kde budou v podstatě popsány ve zkratce aktivity v nové lekci a tak to bude každý týden v tom programu zdarma. A následně v podstatě bude vyzván, pokud se mu kurz líbí, že se může kurz koupit za velmi výborných podmínek. V podstatě dostane slevu, jak už jsem předjímal, a dostane řadu bonusů ve vysoké hodnotě pro jednotlivce. Ty bonusy jsou v hodnotě přes 20 000 korun. A takže klient se rozhodne, že koupí a vám na váš účet přijde provize. Můžeme se ještě podívat do prostředí, které používám pro e-mailování, čili tady, když dám obnovit, tak se mně objeví ten kontakt Tomáš G. Tomáš, který se v podstatě právě zaregistroval do toho systému. Já ho mám podchyceného v databázi a mohu mu posílat maily, ať už prodejní, nebo ty, kterého mu budou nabízen program zdarma, čili budu s klientem vytvářet vztah. A ten se potom může rozhodnout, že chce vstoupit do programu a když do toho programu vstoupí, tak vy získáte provizi, protože jste ho přivedli na naše webové stránky. O smart emailingu a dalších aplikacích už jsem hovořil, připravoval jsem prezentaci v rámci Big Thinking a informace o těchto produktech najdete na mém blogu tomasgresek.cz. Pokud jste doposlouchali až sem, já vám děkuji za pozornost a přeji vám hodně úspěchu a radosti v životě, přeji vám spokojené zákazníky a pokud máte zaměstnance, tak motivované zaměstnance. Pokud vás něco z těchto aktivit zaujalo a chcete začít podnikat trošičku jinak, chcete využít internet pro svoje, já bych řekl, svobodné podnikání, chcete být úspěšní, chcete hledat nové cesty, baví vás výzvy, sledujte naše weby, ať už je to můj osobní blog tomasgresek.cz nebo Lean v kostce, který je právě zaměřený na vzdělávání a online vzdělávání pro zvyšování zisku a efektivity firem a web Nekonečné možnosti, který jsme zaměřili na osobní rozvoj, na odstraňování stresu a na rozvoj takových těch nekonečných možností, které jsou v nás. Pokud chcete najít svůj potenciál, najdete tam určitě hodně inspirace. Ještě jednou děkuji za pozornost a přeji vám hodně úspěchů.